přátelé, a vás zdravím. To by mě v životě nenapadlo, že budu natáčet video o výrobku, který se jmenuje Studentská pečeť. Jo? Neříkám o čokoládě, protože mně už to přijde, že s čokoládou to už nemá vůbec nic společného. To je tak nechutná sračka. Já v tom cítím nějakou jížku. Přiznám se, že já nevidím na ty malý písmenka, abych si četl to složení, ale na co vidět nepotřebuju, to je prostě, když to ochutnám, tak to je někde úplně jinde. To je, za komunistů se dělala nějaká jížkovice, nějaká sračkovice, stála asi 3 koruny a i ta byla lepší, než je tohle z toho, a tohle, za to jsem dal asi 60 korun, ty vole. Jsem dostal po dlouhý době chuť na studentskou pečeť a tohle, to je strašný. Změnilo to i design, že jo, takhle to nikdy nevypadalo. Ale mnohem horší než ten design je, že úplně se to lepí na ruce a když opravdu říkám, když to ochutnáš, tak s čokoládou, to nemá vůbec nic společného, ty vole. Vůbec nic. To je sračka všech sraček. Hledám nějaký rozinky v tom, ale možná tam někde nějaká rozinka je, ale říkám, je to hnusný. Napište mi když tak do komentářů, jaký máte zkušenosti s výrobkem, který se jmenuje Studentská pečeť. Čau!